Krásný den, vítejte u dalšího videa týdne na vlně nové země. A dnes se povezete se mnou, mé jméno je Petra Košťálová a jsem spoluautorkou projektu Aktivace v ženu nové země a také s Renatou Dvořák-Ptáčníkovou, duchovním jménem Gulaby. Gulaby, vítej. Hariom. Děkuju moc, že jsi tady s námi. Já taky děkuju moc. Já vlastně byla si jedna z prvních, která mi napadla spolutvořit tento kongres, protože já tě právě znám skrze novou zemi, skrze tvoje nádherné vhledy do nové země. Nevím teď, jestli jsem tě prvně zahlídla, teď si nemůžu vzpomenout na název, transformace. Příznaky transformace, ano. Příznaky ano. Mi vypadlo, příznaky transformace. A nebo to byl tvůj soukromý kanál k tvému projektu Rituály omlazení, ano, který tvoříš se svým teď už manželem Honzou. Ano, ano. A tam se mě moc oslovila a já bych tě teď poprosila, jestli se můžeš ještě dopředstavit, co tady vlastně všechno tvoříš, jaká je tvoje mise tady. To je těžký úkol hned na začátku. A já bych ti chtěla jenom říct, že já jsem nečekala, že budete tak krásní, jako... Ne, že bych teda čekala něco horšího, ale ty jsi úplně zářivá, jak jsi mě oslovila, jsme si řekli ahoj, jako kdyby jsme se znali 1000 let a ten lesk v těch zářivých očích, to je nepřehlédnutelné a ten mě ubezpečil, že jsem teda kývla správně, jo. Taková věc, protože fakt teď docela jdu na dračku, ono to tak většinou bývá, že jo, když člověk něco channeluje nebo tak a trochu si na tu energii, jak jsme se bavili, dávám pozor, protože tím, že jsem těhotná, tak trochu potřebuju více země než těch vhledů a samotné channelování. Někdy skutečně i to fyzické tělo pročišťuje víc a trošku ho desinfikuje, jak bych řekla. Takže já jsem se k channelování nové země dostala takovou zvláštní náhodou. Já jsem hodně ten rok sbírala byliny a hodně jsem je míchala do olejů, protože se chystám vlastně vytvářet oleje omlazující. Já se zabývám tajskou terapií, to je taková moje původní taková směrování a taková linka, protože to je tajská yoga. A yoga samozřejmě učíme lidi opravdovou jogu, tu starou himalajskou, takovou tu tradiční, což není jenom dávání nohu za hlavu, ale prostě celkově přístup ke životu, jídlo. No a samozřejmě yoga je nejsilnějším, bych řekla, prostředkem tady na zemi, který je čestný, protože jsou samozřejmě mnohé zkratky, a která tě vynáší do těch vyšších čaker a otevírá ti různé věci. A protože v té joze jedu už nějakou dobu, tak z ničeho nic jsem tak seděla a chtěla jsem zase něco dělat, protože já jsem střelec, takže já jsem hýbavý tvor a pořád něco vymýšlím, nějaké projekty mi chodí jako nápady a já se snažím je jako realizovat, protože jsou moc hezké. Většina těch nápadů samozřejmě není mých, že jo? A tehdy mě to přibylo prostě k počítači a jako by mě něco vedlo a sdílelo se mnou, sdílej vhled. A to bylo přesně, to si vzpomínám, kdy to bylo. Bylo to v červnu na slunovrat, na ten letní slunovrat, kdy jsme s mojí mladší dcerou schodili po bylinkách celý ten den. Já jsem si musela sednout k tomu počítači a začala jsem psát. To tehdy nebylo ještě v té jednodušší formě, kdy jenom zmačknu čudlíka, nahrává to, ale já jsem musela ťukat. A teď si představ, že ty prsty mi začaly prostě takhle lítat po té klávesnici. Já jsem slyšela, to je prostě miliarda myšlenek za jednu sekundu. To je neuvěřitelná síla. Ty vidíš zároveň do toho, jak to slyšíš, tak do toho vnímáš vlastně všechny ty obrázky, jako příběhy, které se spojují a začínají se ti spojovat a začne to kmitat takhle v té hlavě. Ale pro mě byl největší zázrak to, jak mě to přinutilo si sednout a přinutilo mě to vlastně psát. A já jsem tehdy napsala svůj první vhled ke slunovratu. A věděla jsem, že ten rok 2019, že byl velice zásadní. A to jsem tehdy ani nevěděla, že přijde jako covid, jo. Mm-hmm. Takže
To byl pro mě úplně mazec a teď se ale nemůžu vzpomenout, jak to tehdy pokračovalo. Každopádně mě si všimla vlastně Ava díky těm bylinkám a viděla, že mám nějaké vhledy a teď já jsem ty vhledy, já jsem na to čuměla, protože já jsem vlastně jméno Nová země znala jenom z Eckharta Tolleho, kterého mám moc ráda a kterého jsem četla právě tu Novou zemi. Já jinak totiž skoro nic nečtu. Jo? Já jsem taková, že opravdu nečtu nic. A toho Eckharta jsem prolistovala, víceméně jsem věděla, o čem píše, jako bych cítila ty věci, které on tam má. Ale pak už fakt asi 5 let jsem nespomněla na to jméno Nová země. A tehdy chodily ty vhledy, že to je počátek nové země, akorát v hmotné realitě. Ten první vhled byl o tom, že vlastně v roce 2012 začínáme tu éru té nové země energeticky tvořit. Takže jsme tady připravovali energetické pole pro to, aby ta nová země se fyzicky mohla rodit. Takže všichni ti lidé, kteří vlastně už tady byli, že jo, v té první linii, v tom, jak tvořit různé ty lesní školky a připravovali prostě různé testovací věci, testovací verze, komunity se začaly dělat a tak dál. To už se samozřejmě dělalo i předtím, ale ta energetická práce s gongem, s kalendářem majským, s všemi těmi meditacemi, které byly, se připravilo vlastně nádherné nové pole, jakoby strukturální mřížka pro novou zemi a v tom roce 2020, si myslím, že to bylo rok 2020, že se to tehdy otevřelo a tehdy jsme to začali dělat v té fyzické rovině. To znamená, samozřejmě, že vždycky, jak to bývá v pohádkách, tak je tomu něco nakloněno a je pak ta druhá stránka, která se snaží to všechno popřít a blokovat a něco vymyslí, aby jsme to prostě všechno udělali špatně nebo aby jsme se odklonili od těch původních láskyplných záměrů. A to tak musí být v dualitě. A ta nová země, i když je to teda od 5D nahoru, protože ta strukturální mřížka není připravená jenom pro 5D, o kterém se teď hodně mluví, ale ta strukturální mřížka je právě připravená pro všechny ty další vibrační roviny a každý má svoji vibrační rovinu tam, kde se samozřejmě se svým vědomím nějak a pochopením dostává, tak postupně ťuká na všechny ty další zákonitosti těch dalších rovin. Takže ta vlastně nejvyšší úroveň, ke které jsem samozřejmě se dostala se svými vhledy, já pambu ví, jestli je to konec, byla 12. úroveň a byla to vlastně 12. úroveň a je i 12 čaker té nové země, není jich 7, je 12 základních čaker nové země. Děkuju moc, Hlaby. A já bych se teď možná zeptala k těm tvým vhledům. Já už natáčela rozhovory s jinými ženami, které o Nové zemi také hovoří, ale hodně jsme jeli osobní transformaci, hodně jsme jeli přes tu individualitu. A mě teď jako přichází, že bych se tě měla zeptat na tvoje vhledy, co to vlastně způsobí s těmi globálnějšími strukturami, s celou společností. Co se vlastně stane, když se většina z nás vydá na cestu osobní transformace, když vstoupíme do své autenticity, začneme žít láskyplné vztahy, poslání, spojíme se ze zemí, s vesmírem. Co se stane v té vnější společnosti? Tam se to přece bude muset rozpadnout a celý restrukturalizovat. Ať je to politika, ekonomika, finance. Já mám úplně husí kůži. Teď si mi přivodila stav právě ten, kdy vím, že jsou tady s námi bytosti, které nás hodně podporují, protože až jsem teda se mi tajil dech, jak moc velkou husinu jsem měla teď. Je to tak, že ony ty ženy to z toho vychází vlastně stejně tak, jak z toho vycházím já. Protože ta osobní transformace, přesně jak se dostáváme vlastně do té nové země, tak to taky není proces, že se takhle luskne a je, teď je to super, jo, teď jsme na té nové zemi. Ale spíše to je tak, že se pořád prorůstáme z té staré nové země, staré země do té nové země. Je to taková, já jsem to ukazovala jednou v příznacích, ale nějak to zapadlo. Je to taková DNA šroubovice. Jak se třeba maluje cyklus a maluje se vlastně jako spirála, tak je to podobné, akorát, že je to 3D, takže je to taková fakt jako DNA šroubovice a možná, že to i souvisí s DNA. Já nejsem biolog, ale Honza je. A
vlastně nám se oběma zdá, že se dostáváme prostě, jak se ty struktury a postupně to jde do krásného jednoho bodu. A vychází to z jednoho bodu, jo? Takže ten začátek a konec neexistuje, ono se to zase potom roztočí, ale ta osobní transformace je vlastně klíč, protože tady neexistuje nic vnějšího. To všechno je iluze. To je vlastně struktura, která je vytvořena myšlenkama, je to vytvořeno pouze našimi programy. A teď vlastně to probuzení je podobné jako v Matrixu, jak začneš se probouzet, tak si uvědomuješ, že všechno tvoříš sám. Svojí myšlenkou, svojimi činy, svojimi vlastně slovy. A všechno tohleto máš v rukou. Akorát každý samozřejmě jsme v tom namočení méně nebo více. Spousta lidí má ještě opravdu takové ty staré programy hodně, bych řekla, zajeté. I když už na sobě pracují hromadu času a nadávají, že už přece by měly být jinde. I když je to vlastně jednoduché se přeladit, protože tam je to fakt jednoduché, ten proces toho lazení je opravdu přes myšlenku, je to přes pocity, je to přes emoce, které změní ten stav bytí a teďka se v tom udržet, jo? V tom Matrixu, který teď jako by si spadla do hnoje a říkáš si, ne, jsem jednorožec v růžovém obláčku. Tak je to podobné, ale vlastně je to tak trochu, že z toho hnoje teďka vytváříme ten růžový obláček a jsme ti jednorožci, kteří prostě věří úplně naivně, možná někdy, protože nemáme důkazy, nemáme si na co sáhnout, nemáme žádné opěrné body, možná kromě pár přátel, kteří sdílejí podobné myšlenky a jsou blázniví jednorožci taky, tak víceméně je to tak, že jsme v tom procesu opravdu na té individuální rovině a lhala bych, pokud bych řekla, že tady ten vnější matrix se bude brzy měnit. Ten vnější matrix si myslím nebo cítím, že bude daleko více bojovat druhá strana. A vím, že to tak i je správně, protože jsme v cyklu Kali Yugi, což je vlastně fáze země, kterýma prochází ta země. S tím, že se dostáváme do Satya Yugi, což je už ten další jakoby stupínek. Ale není to obyčejný proces přerodu z Kali Yugi do Satya Yugi. Je to jeden z těch 144 pokusů a je poslední. Takže teď by mělo nastat vlastně to obrovské obrození a to veliké, ta šroubovice se skutečně dostane do jiné úrovně brzy v té Satya Yuze. Ale nejsem si člověče jistá, co všechno zažijeme ještě ve vnějším světě. Vnější svět opravdu je možné, že se bude rozpadat celá ta vnější realita. Ono je několik teorií, co všechno se může stát a já bych byla nerada prorokem, protože já se na to nekoukám jako na špatnou zprávu. Ono to není špatná zpráva, že některé věci pominou, je to vývojové z toho úhlu pohledu, ten vývoj prostě takhle jede, jo, tak ale je možné ty následky zmírnit a co nejvíce lidí vlastně na té lodi, té nové země přepravit do bezpečí, do krásné lásky, plné reality, nové reality, strukturované, která je poloprůhledná, je tam spoustu krásných věcí, které já vám potom třeba při dalším nějakém dotazu můžu zodpovědět, co vnímám, ale vím jistě, že ta vnější realita nebude tak jednoduchá, že tady můžou opravdu nastat velikánské věci, velikánské změny. A teď už je to asi jedno, co to bude, jestli to bude přírodní nějaké katastrofy, nebo jestli opravdu bude třetí válka, nebo je to, jako je to smutné z toho lidského hlediska, avšak víceméně z nějakého úhlu pohledu jsme nesmrtelní a to je podstatné, to nám dává ten klid, že jde o to přeladit se co nejvíce lidí vzít sebou. Samozřejmě, že je to v božském plánu a že
se stejně udělá to, co se udít má, tomu taky důvěřuju. Na druhou stranu, ta kaliuga je tak těžká pro spoustu lidí a zázraky se mohou dít a dějí se. Takže některé ty duše, které třeba neměly v plánu vzestoupit do těch krásnějších realit, tak to prostě dělají, protože je tady spoustu mistrů a učitelů, kteří jsou nádherní a velicí a tvoří ty zázraky právě tím, že se třeba dostává více meditací mezi lidi, že se děje to, že se vlastně teď legálně můžeme bavit o duši. To tady taky vždycky nebylo. Jo? Tak spoustu těch věcí vlastně můžeme získávat a je dobré být co nejvíce sám sebou. Nikomu ty rady necpat, nenutit takové ty nevyžádané rady, ale zároveň žít sám sebe úplně v největším maximu. A teď řeknu takový maličký příběh. Já jsem dneska, protože je to nová země, pro mě je to posvátný okamžik a pro tebe koukám taky, máš nádhernou halenku. Tak jsem se ukázala Honzovi, říkám, tyjo, jsem od toho doktora taková jako, ale dívej, co jsem si udělala. A on mi říká, tyjo, to je přestřel, to je moc. A já vím vlastně tu svou podstatu teď z Chorvatska, kdy při meditaci mi přišlo ve snu vlastně na velice hlubokém místě v chorvatském ostrově jednom s názvem Vis, tak tam mi vlastně přišlo vhled, že jsem ve snu, že jsem podstatou jednorožec. A to jsem se začala strašně smát, protože já zrovna nějak jako jednorožce neřeším mimozemštěny, neřeším tyhle ty věci, ale bylo to krásné, protože ta podstata je část té duše. A já, když jsem si to lepila intuitivně, tak jsem se pak na sebe koukla a říkám, to vypadá jak roh. A tak se směju se, jak člověk jde po té cestě a nic mu už nepřipadne dostatečně bláznivé a je víc a víc sám sebou, že se ti začínají spouštět prostě intuitivně věci a když tu intuici posloucháš a nemáš tam ten hlas té kritické mysli, která pořád mluví, pořád chce potravu, pořád soudí, tak prostě si sám sebou. No. Takže abych ti odpověděla teďka stručněji na tu otázku, v tom individuálním plánu je třeba opravdu se zbavovat starých částí. To nejdůležitější je samozřejmě mysl. Práce s myslí, meditace, možná meditace celková, že pozoruješ život a víš, že všechno, co se ti děje, vlastně je tvůj program a je to tvoje iluze stará a že pokaždé jsi schopen se ladit na ty hezčí vibrace a tím postupně ten program začne slábnout. Jo? To je daleko větší meditace než ty řízené meditace, které máš třeba na hodinu, jo? Ale ty jsou taky potřebné, protože oni zase přes tu hodinu můžou jít do hloubky a pracovat s tvým podvědomím a nevědomím. Ale celkově ten tvůj život by měl být vědomě pozorován a nesouzen, jo? A kriticky. A potom vlastně se to začne čistit a ty začneš vibrovat. Ale proto, aby si mohl dojít i k té mysli, může ti pomoct tělo. O tom těle je hodně, hodně moc vlastně v józe. Jo? Yoga začne tím, že se začneš stravovat. Začneš se stravovat zeleninou a prostě zdravě. Budeš si vybírat prostě potraviny, které jsou vysoce pránické. Zrovna v té nové zemi bude vlastně jedním z měřidel, jak máme metr, centimetra, tak vlastně jedním z těch měřidel bude prána, jo? Pranický kvocient. A takže budeš, vlastně děláš tady tohle a potom vlastně taky děláš jógu, protože jóga je, když zvedneš ruku nebo prostě uděláš cokoliv, to spojuje pravou levou hemisféru třeba, děláš cokoliv takového, tak ti krásně odchází a léčí se meridiány, zároveň ti odchází z toho jednotlivé bloky a bloky jsou programy, které máme v mysli. Takže ty vlastně tím, že děláš jógu a neděláš třeba, že jdeš na Lysou nebo jdeš někde nahoru nějakou nebo tak, tak si vlastně zbavuješ postupně těch bloků, které jsou uložené ve fyzickém těle. To je moc podstatná informace, že my většinu v těch programů nemáme jenom v mysli, ale my je máme všude po těle. A v tom těle, právě v tom těle se to dostává pryč hlavně tím, že můžeme
dělat jogu nebo dělat tu tajskou terapii sami sobě, anebo víceméně jíst zdravě a neubližovat třeba zvířatům. To je taky hodně důležité, nedělat si novou karmu, protože tu starou už máme z té staré země a teď do té nové země nevejdeme. Málo kdo to chce slyšet, že vejde do té nové země, do té nové vibrace tím, že třeba popíjí vínko, jo, já mám tolik klientek, které mi vždycky říkají, ty jsi taková extrémistka, přece můžu sníst trochu masa občas, můžu jíst aspoň ryby a můžu si dát trochu alkoholu. A já říkám, jasně, to je prostě super, užívejte ten život. Prostě jak cítíte, že ještě můžete, protože to znamená, že ta vibrace ještě někde prostě potřebuje to pochopení. A jak potom stoupáš, tak už pak prostě ani to tě nevede, protože je to správné, ale protože cítíš, že už to nechceš udělat. Jo? Že už to prostě nechceš udělat. Já bych si třeba osobně dala moc ráda vajíčka. Miluju, v těhotenství mám velkou chuť na vajíčko. Ale vím, že ta moje vibrace by si možná trošku ďubla a už by ho možná ani nesnědla. Krásně, jak říkáš, co cítíš, dělej to, co cítíš. A docházím tam čím dál víc, protože dřív jsem dělala hodně věcí z mysli. Jsem si říkala, tohle je správný, tak já přestanu jíst maso. A vlastně jsem to stejně nikdy dlouho nevydržela. Až ten moment, kdy jsem tam došla opravdu z toho pocitu, z toho rozhodnutí zevnitř, tak najednou to šlo bez úsilí. Jo. Najednou to šlo vlastně jakoby samo. Přesně. A teď se dostávám k té kolektivní realitě. Ta kolektivní realita se tady nebude úplně lepšit, ale budou tady samozřejmě komunity, které budou fungovat tak, aby co nejvíce těch lidí, kteří prostě už jsou na té vibraci té nové země, tak kteří budou v souladu, budou žít takhle hezky. Akorát si myslím, že je dobré ctít ty zákony, snažit se je ovlivňovat aktivně, ať tady nějakou delší dobu nám jde o ten čas. Sice čas neexistuje, ale jde nám o tu dobu, ať co nejvíce těch duší můžeme vlastně i ty naše děti, ať mají prostě pořád prostor se rozvíjet, protože ten systém, ten, kdy může uzavřít kohoutky, tak jak to vnímám já teda, je, že on nám může vzít třeba potravu, jo. To znamená, všechno bude práškované, všechno bude stříkané, takže postupně pranický kvocient jídla, půdy, ovzduší, jo, on se snižuje. Pořád tady máme slunce, který je nejčistší zdroj energie, protože ten není jako jediný znečištěn. Jinak, když si vezmeš třeba vodu, tak voda tady na té planetě už téměř ta podzemní, jak se kopaly kdysi studánky, jo, tak teď už vlastně je daleko zajímavější mít dešťovku a dešťovou vodu si nějak čistit, protože je čistší a méně znečištěná než ty podzemní vody. Třeba v České republice ty podzemní vody jsou v dezolátním stavu právě díky stříkaným polím, pesticidům a podobně. Jo. Takže když nám vzali půdu, vodu, ovzduší, ještě pořád máme slunce. Ale to, po čem půjde systém, když bude velice chytrý, a to si myslím, že vždycky to tak je, že systém musí být stejně chytrý, tak jak rychlý vzestup je toho dobrého, tak to tak prostě je na té dualitě. A ten systém vlastně potom půjde po té naší duši, jo? Což už se taky děje. Vem si, že mobily a Facebooky, všechny tady ty krásné nástroje, protože já opravdu zbožňuju to, že můžeme komunikovat, že máme spoustu takových krásných nástrojů, tak na tu druhou stranu vlastně systémy velice dobře používá k té manipulaci, tak jak zprávy, noviny, právě s tou duší. To, že oni ti jídlo, když je pesticidové, ubíjí ti pránu a zavře ti systém, nachytá tě vlastně na tu ideální kombinaci, tomu se říká mana kombinace, nebo nějak tak, nevím teďka, to je třeba hranolky s kečupem, tam máš cukry s tukama, což je vlastně ta kombinace, kterou systém vyvinul, aby úplně si byl jakoby jak na drogách, jo. A takže tam máš hromadu cukru, hromadu tuku a teď spolu tuk s cukrem vlastně reaguje v těle úplně nejhůře.
A proto ty hranolky tak moc chceme. Já bych si je teď dala, jo? Protože prostě ten systém tě takhle tahá na takových věcech. A to ti uzavře ten systém a když už začneš tloustnout, stále máš ty staré programy, tak to tělo začne těžknout těmi programy, ne těmi tuky nebo navíc ještě toxiny, to vím z tajské terapie. Toxiny se třeba mají tendenci držet v tuku, jo, nejvíce. Takže proto je dobré prostě dělat ty věci a fakt jíst tu zeleninu, snažit se zdravě vařit, ale dobře, ať je to chutná, ať tam máš ten požitek, protože jinak je to velice těžké a musela bys mít hodně velkou vůli, téměř jogínskou, řekla bych, aby si jedl jako zdravé potraviny. A takže když ti ten systém vezme prostě spoustu těch věcí, tak ti začne jít po duši. A ta duše s tím Facebookem a se zprávama a s tím, jak se vlastně prezentují některé věci, je velice těžké dneska najít pravdu, protože pravda je velice, velice krásná věc, velice čistá a velice jednoduchá věc. Ale je veliká otázka, co je vlastně v dnešní době pravda, protože i na jedné straně tady máme, že ten systém, co nám tady proudí nějaké informace. A na druhé straně pro duchovní ega máme zase konspirační teorie, které mohou být a nemusí být pravdivé. A jestli na tom vůbec záleží se jimi zabývat, protože když se ladíš na pravdu, jsi pravdou, když se ladíš na a pozornost směruješ na krásné věci, tak jsi krásný. S tím souzním. Jo, přijde mi to, že je to tady taková hra na pravdu, ale každý z nás by se měl obrátit vlastně na tu svoji vnitřní pravdu. A zase se vrátíme k tomu, co tam cítím, jak to začínám žít. A nevadí, že nevidím plný obraz, ono mi to vlastně vede ten krok za krokem. A moc se mi tam líbilo, jak zmiňuješ teď ty komunity. Protože komunity jsou pro mě o propojení, sdílení a jsou náležitosti. A tohle já vnímám taky jako velmi důležitou součást nové země. My jsme tady vychovaní v programech soutěžení, konkurence, závidění jeden druhému. A pomalu právě taky z těchto programů vystupujeme. A je to něco nádherného. Ty lidé, které už jsou kolem mě, tak zažívají třeba duchovní rodinu, že potkají. Najednou. Ano. To není jenom o té fyzické rovině, je to už o té duchovní rovině a půjde to ještě dál, že jo? Protože propojení jsme tady všichni, není to jenom duchovní rovina, je to i ostatní lidé, zvířata, celá planeta, vesmír. Já bych jenom řekla k té komunitě, tam je, když se na ní koukám, tak v minulosti ony ty komunity už nějaké jakoby fungovaly a já bych jen řekla, že by to neměly být uzavřené komunity. Protože moje zkušenost s komunitama, mě chodí třeba maily. Renčo, pojď bydlet s náma, my budujeme komunitu. A teď já tady v dědině, ve Staré Vsi, kde prostě mám úplně obyčejné sousedy, nádherně obyčejné sousedy, s dobrým srdcem. Někteří samozřejmě méně, někteří více. A úplně s obyčejnými sousedskými vztahy, úplně prostě jednoduchá, fakt krásná prostě vesnice a teď koukáš na to a říkáš si, tyjo, neměla bych bydlet víc v lese, více v nějakých těch komunitách, mě by se tam žilo, jenomže víceméně ono ty komunity mají právě to úskalí, být uzavřenými. A zase začínat svoji hierarchii a vlastně systém. A vlastně ty takhle můžeš sama na sobě pozorovat myšlenku, protože já vlastně, když pracuji sama se svým egem a se svým vědomím, tak vím, že pro mě ta jedna kamarádka babička, kterou tu máme a která mi nosí dýní se vlastní zahrady a víš, otevřu balkonové dveře tady ty a najdu tam prostě výsečku s jablíčkama a pro děti donese prostě buchtu. A pak tady máme Františka souseda, ten je taky úplně úžasný, jo. A ten zase je taky jogín a vidím, že soudí hodně, jo, ale už je starý, tak prostě taky pracuje na sobě, jak může.
A pak potkáš prostě ty velké ikony, třeba někde, já moc fakt nikam nevyjíždím, ani nikam fakt nejezdíme takhle do těch komunit, ale když náhodou zabrousíme, tak vidím právě to duchovní ego a to úskalí toho, že se někdy nadřazuje nějak člověk, který na sobě pracuje právě nad tou babičkou, dobrosrdečnou, jo, laskavou a někdy protivnou, jo, což je úplně normální věc. Já bych právě, já se opravdu snažím držet v tom, že mám přátelé, mám ty komunitu, vlastně mám udělanou tak jako rozházenou, rozprsknutou a potkáváme se jako přátelé a nepotkáváme se, nikdo nebydlíme zvlášť a ovlivňujeme tím svým možná světlem nebo vědomím nebo čímkoliv dobrým úmyslem, ať už je to třeba jenom dobrý úmysl, tak ovlivňujeme prostě okolí, obyčejné okolí. Jeden z mých nejlepších učitelů, které mám, bydlí v paneláku, tyjo, ve věžáku dokonce, v jednom 3+1 se svojí ženou a se svým dítětem a kočkou. A mně se to strašně líbí. Mně se to možná líbí víc, než to budování komunit, protože on přišel už na to, že všechno je jedno. A když budeme utíkat, separovat se a uzavírat se do těch komunit, tak já i když vidím tu novou zemi a vidím nás jako v komunitách, tak to nejsou ty komunity právě toho cohousingu nebo toho společného bydlení, těch společných statků. A vím, že tady tou cestou už jsme šli v jednom z těch 143 pokusů. Už jsme šli v komunitách. A naopak, když tím, že všichni jsme jedno, tak je to jedno. A je to výborné přesně tam, kde jsem, přesně tam působím a čím víc zářím, prozářuju svůj život, tím více ty věci začnou pomaličku, nerychle, ale pomaličku v té hmotě, ta hmota vždycky jde tak jako pomalu a my už tady jako, už bychom to chtěli dál a tak si myslím, že to je pro mě zajímavé třeba ty komunity pozorovat a vidím některé věci, které jsou super taky pro evoluci těch lidí, kteří v těch komunitách jsou. Ale teď to chci přenést, že vlastně ať lidi neutíkají, není kam. To je moc krásný. To vidím vlastně, že budujeme ten most do nové země, ale jsme na tom mostě a pojďme tam všichni společně. A jsme tam všichni. Teď se mi chce až plakat, jo, protože fakt je to jiné, než prostě je to někdy prezentováno. Takže paní prodavačka v hrušce, ahoj, jo, prostě, jaký máte den? Ano, teď mrazí mě. Gulaby, a můžeš promluvit o hojnosti? Ono totiž spousta lidí nevěří v hojnost a bojí se vykročit. Hodně lidí třeba už kolem mě čistí ty programy, pracují s emocemi. Ale ono to nestačí. Oni potřebují taky udělat třeba ten akční krok k nové práci nebo akční krok, aby vylepšili svůj současný vztah nebo aby z něj vystoupili, protože to je taky v pořádku. A je tam vlastně obrovský strach, že je ten život nepodpoří, nebo že když odejdou z té práce, že skončí většinou pod mostem smrtí. Já to vezmu trošku ze široka, ale já se tam dostanu. Jo. K uhojnosti to je hodně krásné téma. Já bych ho mohla zjednodušit a řekla bych ti pár věd, kterýma bychom ty lidi mohli přenést zase do té lepší verze té hojnosti. Já to takhle neudělám, protože je to trošku propracovanější, ale aby lidi mohli někam jít, tak musí pochopit někdy. Je dobré pochopit i tu hloubku toho, jak to funguje. Ten systém, tím, že je destrukční, ta 3D verze Matky Země, Matky Gáji, tak on nás trochu naprogramoval do spoustu jakoby negativních programů. Takže ta mysl sama o sobě, ona není jako zlá. Ona jenom funguje v tom naprogramovaném schématu. A mnohdy vlastně ty schémata se předávají jak padající hovínko z generace na generaci, však to znáš, jak se narodíš. A vlastně hojnost je hodně v první čakře. A tam je ten strach o život. Jo? A mysl ti, všimni si, že nejsilnější strach je strach ze smrti, protože je to ten strach o život. A proto kdykoliv kdokoliv potřebuje ovládat, nejrychlejší cesta je, že ti udělá strach o život. Jo?
My ten strach o život máme jakoby samozřejmě i v budově, máme ho z těch generací prostě postrkávaný a nevíme, že my dokážeme vytvořit i situace velice bezpečné, velice mírové, nebojové a krásné. Ta mysl, než prozře do toho, jejda, to fakt jde, to je prostě fakt jako možné, tak než se tohleto stane, tak jí nějakou dobu trvá. Než si vlastně pročistí karmu. Co je karma? Karma je zákon příčiny a následků, ale ona víceméně není. Což je prostě crazy vysvětlit, jo. Ona je ve všech čakrách, kromě v čakře, kterou jsem si krásně označkovala dneska, a to je čakra třetího oka. Tam se rozpouští veškerá karma, když ti to vědomí, ti roste, jo. A funguje ti po páteři, když děláš jogu, mantruješ a prostě žiješ, tak takhle krásně máš páteř a teď od té kostrče, kde je první čakra, ti stoupá kundaliny šakty a čistí ti vlastně vědomí a teď to vědomí se dostává do různých úrovní čakerních a pro jogina, že jo, je nejkrásnější, když se dostane a vytryskne ti tady jako gejzír prostě v té sedmé čakře. Ale je to prostě nějakou dobu, to trvá a myslím si, že člověk by se i zbláznil, když tu kundaliny šakty jsou techniky, které prostě otevřeme vám třetí oka, kundaliny šakty, jo, jako vajíčka, prodáváme vajíčka, tak prodáme vám otevření třetí čakry. Takže ta yoga je bezpečná a perfektně účinná, velice rychle. Jsou ty techniky, že se ti to dostává, ale velice bezpečně. Tam, kde to vědomí má být, tak se tam přesně tehdy udrží. A když se to povede, tak ono vlastně od určité čakry už ti to vědomí nikdy neklesne. Od určité čakry, což je vlastně se říká, že je to čakra srdce, že tam, když už to vystoupá, tak už by ti to nemělo klesnout. Jo? A v každé té čakře máš různé skryté schopnosti, různé siddhy, se tomu říká, skryté schopnosti, které ti ta čakra, když se tam to vědomí dostane a pročistí se ta čakra úplně, tak víceméně ono se rozkryjou ty skryté schopnosti. Osvícený člověk už má potom jednu čakru celkovou, jo? On už jich nemá těch sedm. A třeba v krční čakře, které máme hodně blokované, když si vezmeš, a je to čakra, která jediná dokáže zadržovat jed, takže by bylo super si třeba pročistit tuhletu čakru, protože všechny ty ovzdušní, jídelní věci, které dokáže pročistit tahle čakra, pokud je funkční a plně otevřená. A tam se třeba skrývá z těch všech 24 skrytých schopností 16. A jedna z těch skrytých schopností, které jsou různě v těch čakrách, je třeba obživnutí, že dokážeš obživnout mrtvého. Jo? Opravdu jsou to věci, které měl Ježíš. Ježíš byl vlastně jogín. A to jsou věci, které se ti začnou rozkrývat. Jo? Třetím okem zase uvidíš pravdu. Dokážeš vidět a jasno slyšet, protože k té čakře vlastně patří i jasno slyšení, jasno vidění a spoustu těch dalších věcí. Ale tady se maže karma, když vystoupá to vědomí. A když se ladíš vlastně do první čakry, tak tam tu karmu máš. A je ta karma se obtiskne v tom, že ti třeba maminka nedala dostatečný pocit bezpečí, když jsi malá. Nebo ti říkala věci často, jako že nejsi schopná udělat tyhle věci, že nic neumíš, jo? Nebo že tě naučila programy, které se ještě více aktivoval ten strach z té smrti. Strach o život, jo? Ten základní, velice silný program Matrixu. A když ty jsi v té první čakře a nejdeš s tím vědomím výš, tak velice často se ti budou stávat stále situace, které jsou pořád stejné a které se dotýkají té hojnosti. Ale když se ti pročistí ten kanál, třeba jakoby jenom do toho srdce, to já říkám jenom, ono to je práce, do toho srdce, tak začneš vnímat a ty jsi v tom srdci a i vědomí máš většinu času v tom srdci, tak přestáváš fungovat na těch nižších čakrách, které mají strach o život. A tím pádem nevytváříš tu realitu, protože my tu realitu tvoříme tím vědomím. Takže nevytváříš tu realitu tím strachem a těma nižšíma čakrama. A když už by se dostalo tady, tak vlastně ty už plně ovládáš manifestaci
plně manifestuješ a vlastně vytváříš si všechno, co potřebuješ. Takže ta práce na té hojnosti je opravdu zase jogou. Je to jogou prostě. Yoga není jedna z technik. Samozřejmě je to asi nejstarší technika, z které je mnoho odnoží, ať už tantra, jo, a další prostě důležité věci, různé typy jógy. Cokoliv, co cítíte, že je váš směr, tak je super. A ta hojnost potom je vytvořená tím, na které úrovni vlastně se nachází tvá úroveň vědomí. Jednodušeji vzato by se dalo říci, že když přestáváš mít ty strachy, což jsou ty nižší čakry, protože strach z přežití, že jo, to jsou ta první čakra, vyčistíš si maminku, tatínka, jo, protože to je taky důležité, ať se ty rody trošku pohnou, a máš vnitřní dítě, to je v pupíku, jo, uzdravené, máš radost stvoření, takže ty jdeš tvořit v radosti, ty jdeš tvořit v takové radosti, že tě to baví, máš menší únavu, máš prostě takovou tu chuť do té práce, dělat ty věci, které prostě tě naplňují, které miluješ, a ono ti to potom, a vůbec se ani možná nezajímáš o to, kolik si třeba dostal. Ale v té první fázi tě to ještě zajímá, protože potřebuješ ta bindu, čakra rovnováhy, tajná čakra, která je čakra nesmrtelnosti, je až tady. A řadí se k temeni hlavy. Málo kdo ji má aktivovanou a otevřenou. Takže to je čakra rovnováhy a ty tu rovnováhu vlastně vědomě musíš hlídat do té doby, než se ti vědomí dostane až tady. Takže ty si hlídáš, kolik jsem vynaložila práce a kolik jsem za to přijala financí, jo? Abys to měla vlastně v té nekonečné osmičce, což je zase jeden z těch důležitých atributů nové země. Totální rovnováha a všechno, úplně všechno v nové zemi bude vycházet z bodu rovnováhy. Nebude to moci vůbec nikdy, protože tam je ten most z té třetí dimenze, že se vlastně překlené. Třetí dimenze je dualita a ta rovnováha je ta tečka vlastně v té nekonečné osmičce a to je ten průnik do té nové země. Takže hojnost je, že myslíš už z úrovně, která jakoby nemá karmu, aby si to co nejvíce a co nejrychleji jakoby prošla, protože spoustu těch věcí z té hojnosti se týká karmy. Ale karma mizí tady. A karma taky dobrými skutky se čistí. Jo, takže čím víc děláš nezištných dobrých skutků, čím více si na té cestě podpory druhých, ale zase bacha na to, protože ego se toho rychle chytne a řekne, tak ty tak pomáháš lidem, jako to je prostě tak super. Jo. Ego se toho velice chytne a my jsme pak takoví ti spasitelé, kteří jsou prakticky za to na houby. Jo. Ta láska musí prostě být skutečná, aby se ta karma vyčistila. Takže vibrovat co nejhezčejc, hojnost si dovolit, milovat sám sebe, to prostě bez toho, to jsou věci, které prostě fakt trošku trvají. Ale učit se to, ten cíl je cesta. A já si nemyslím, že ta hojnost, to, že vidíš toho učitele, o kterém jsem mluvila, on žije fakt jako se starou Felskou ve věžáku. A to je jeden opravdu z lidí, který vím, má nadpřirozených schopností hromadu otevřených. Je to velice, velice vysoký člověk, který se nikdy neukazuje. Nedostala bych ho tady na rozhovor. Opravdu to je člověk, který cítíš prostě, že ví, on dokáže číst myšlenky. Jo. A on žije paneláku, proč? Kdyby hojnost byla nutným atributem té nové země, tak si myslím, že bych to viděla v tom vhledu. Já jsem ve vhledech, které vidím k hojnosti, viděla především přírodu. Viděla jsem ji zdevastovanou na tom počátku, protože to má samozřejmě tu etapu té DNA struktury, a viděla jsem ji, jak se obrozuje. Viděla jsem, jak máme hojnost ve vztazích.
jak se dokážeme podporovat, jak se dokážeme milovat navzájem, opravdu milovat s takovým tím upřímným srdcem, prostě s tím, s tou láskou. A tohle to byly věci, které mi trošku nehrály, protože jsem si říkala, to není možné, tak tohle přece není hojnost, tohle nemůže být nová země. Viděla jsem nové barvy, já jsem viděla nové spektrum barev, které budou v té nové zemi. Byly přenádherné, byly mnoho věcí bylo duhových, jo. A já i když jsem včera dodělávala ty moje karty pro novou zemi, co jsem dělala, tak tam je karta jenom nová země. A já jsem si říkala, to je ale na co je karta nová země? A teď jsem čekala na tu odpověď a přišlo mi, udržuj vibrace nové země, to je taky úkol. Jo, udržuj se na vibracích nové země, dnes je ten den a byla tam duha. Prostě je to celá, ta karta je vlastně, vychází z duhy. Ty barvy budou překrásné. Tohle to jsou věci, které tím, že nebudeme tak moc hmota, že budeme opravdu mít i ty těla hodně, hodně poloprůhledné, že nebudeme tak silně v tom 3D, budou fungovat věci úplně jinak a my opravdu tu hojnost jako auto, počítače a tak dál nebudeme mít. Proč mít? Jo, opravdu budeme žít fakt jinak. Možná na tom začátku to bude těžké, protože ta 3D realita bude trošku taková jiná, jo, a myslím si, že nebude lepší, jo, ale myslím si, že to bude krásná cesta, ta nové země, a že spoustu lidí právě spadne do té, jak bych to řekla, do té vděčnosti. Mm-hmm. Že to taky souvisí, jo. Hojnost a vděčnost a já když tady mám říct upřímně za sebe, jako za Renatu teďka, ne za Gulapy, která čaneluje, ale za Renatu, tak já bych chtěla hojnost a mám ji a dokážu ji zmanifestovat a čím dál víc si uvědomuju, že je to super a že ta Renata ve mně ji potřebovala v téhleté etapě, ale že Gulaby jde úplně jinam. Postupně je to krásnější svět. Krásně se to poslouchá. I když mluvíš o nové zemi, tak já jsem tam vlastně úplně naladěna. Jo, jo. Mluv o ní často. Gulaby, přichází ti ještě něco, že by mělo zaznít tady pro naše diváky závěrem, co by měli slyšet? Tak ta nová země bude fajn. To je moc, moc, moc krásné. Myslím si, že zažijeme věci, které jsou trochu podobné jako v nekonečném příběhu, jak si měla zavřít ten Bastien oči a jak mu dala ta princezna tu hrstu do toho zrnko písku, které svítilo. A on říká, co to je? A proč je taková tma? A on říká, na začátku je vždycky tma. A teď si něco přej, jenom díky tvé fantazii bude ta fantazie vlastně žít, jo, v té hmotě. A opravdu se znovu začne růst a uskutečňovat se. Tak stejně tak vlastně se bude ta nová země tvořit právě tím, jak my tady budeme tvořit v těch hlavách ty nové programy, ty nové struktury a budeme si moct přát úplně všechno. Úplně všechno. I to nejvíce šílené, i ten nejvíc šílený zázrak, který může velice překvapit a který si myslím, že dokáže udělat jenom člověk, který je opravdu bláznem, nemyslím tím patologickým, ale tím bláznem, který si nechává otevřenou mysl a dovolí si myslet cokoliv. A pro něj nic není nemožné. A v tomhle kontextu ta moje duše je tomu velice blízko. Myslím si, že proto jsem dostala ten dar čanelovat novou zemi. A musím se teda držet nohama na zemi ještě hodně a ukotvovat se stále. Ale vlastně i ty věci, které tvořím, jsou mi velkým učitelem. Protože cokoliv uděláme jako pro novou zemi, ať už jsou to meditace, ať už je to cokoliv, tak je tam vždycky tolik, že já z toho žiju
třeba i rok, než vlastně pochopím všechny ty různé zákoutí, různé prostě věci, které jsem mluvila já, ale vlastně bylo mnou mluveno. A i lidé, které vidím, že fungují na té nové zemi, tak možná pro ty bych nechala vzkaz, ať si nechávají otevřenou mysl, ať se nechytají žádných konspiračních ani nekonspiračních teorií, protože jakákoliv struktura mysli tvoří zase systém. My bychom měli mít opravdu otevřené srdce a ty struktury nechat jenom procházet sebou a nechat si úplně to místo, ten prostor pro zázraky. Protože to prázdné místo je právě určeno pro ty zázraky, pro ty různé schopnosti, které nám pak ty zázraky zhmotní. Takže ať se nechytneme na duchovní ega, ať si pořád říkáme, že jsme tady doma v kuchyni a musíme uvařit polívku a pak se jdeme podívat na hvězdy večer, že tam ještě jsou. A ty hvězdy nám pořád můžou připomínat, že protože to je taky zázrak, když jen tak koukáš. Jo? Tak já nevím, jestli jsem to řekla všechno. Já mám obrovský... Cítím nádherné spojení, moc ti za to děkuju, protože jsi jedna z nejpříjemnějších žen, která někdy povídala. Možná jsem ti do toho moc mluvila, ale děkuji, tak, jak to teklo. Děkuji, já myslím, že to bylo přesně jak mělo. Mně tady bylo moc příjemně. Já jsem cítila, že nemám do toho vstupovat. A vnímám, že tu zaznělo to, co zaznít mělo. A přeju divákům, ať si z toho vyberou to nejlepší, to, co je zasáhlo a začnou to žít, začnou to tvořit, začnou se tím inspirovat. Děkuju, že jste se dívali a děkuju, byla by moc, moc tobě. Já děkuju vám všem. Cítím všechno. Cítím všechno teď. Já taky cítím. Děkujeme a krásný den. Arion.